chyba chytá jenom kapry. Já mám na mysli toho známého kouzelníka. Jeho názoru se stávají žáci 6A. Ježišmarja. Vypadají dobře. Dobrý den, velváře publiku. Dnes vám předvedu kouzelná čínská pouta. Prosím na dobrovolníky. Nyní zaváže se čínskými pouty. Naskládám do své dlaně. Ani ho tam nějak nerovnám nebo nepřekládám. A teďka přijde nečekaný okamžik. Teď stačí říct kouzelné slůvko, abrakadabra, fouknout a šátek je tu v nevýmuček. Dobrý den, vážené publiku. Vidíte sami, naše 4 nedotyčná esa. Kule, srdce, žaludy a listy. A abyste nám věřili v tomhle vajíčku, žádná jiná esa nemáme. Složíme a dáme na balíček karet. A poprosím o 2 zaklepání. Rozvedeme balíček karet a první 4 esa zastrčíme libovolně. A teď poprosím o krátké kouzlo. Abrakadabra. A první eso, druhé eso, třetí eso, čtvrté eso a máme zpět naše 4 nedotyčná esa. Vítám, vážené publiku. Vidíte zde balíček karet. Poprosím dobrovolníka, aby sejmul karty, otočil vrchní a ukázal ji publiku. Byla to tato karta. Dobrý den, vidíte obyčejný provaz. Teď uděláme uzel a poprosím asistentku, aby obešla pár spolužáků, že nelžeme. A teď poprosím zaklepání, abrakadabra a kouzelný uzel je pryč. Dříve než ukážu své kouzlo, poprosím asistenta, aby obešel někoho v pódiu a aby mu dal papír a ten, koho si vybere, aby na něj napsal číslo od 1 do 10. A pak ho ukázal publiku.